kurva, já bych chtěl vyprošet si něco šlustej. Líběj. No, vyprošet. Takže se vstaviš k nám je, a to máme 14 dní volno. No, to je pro nás to dovolené. Takže tady je máš. Děkuji. Byl důležitý. No, děkuji. No tak vždycky je to první důležitý pro ten vstup do sezóny. Povedlo se nám vyhrát, takže pro nás důležitý. Věděli jsme, že Kunice jsou dobrý na balónu, umějí to držet. Ale byl to vyrovnaný zápas, no, důležitý, komu to, nebo čekalo se, komu to tam spadne. Kresa to dobře zatáh, já jsem křičel na Mastu, aby mě to pustil. Uslyšel mě konečně, prošlo to na mě. Chtěl jsem to zkusit takhle na tyč nebo na tu stranu a naštěstí to tam Bulman na to nedošel, takže to tam spadlo a pak si myslím, že už jsme to udrželi docela dobře, no, mohli jsme to ještě potvrdit a bylo by to takový veselější. A co pan Hofmann, co povídal, co ti předal? No, slíbil tady nebo vypsal tady nějakou prémii pro prvního střelce, takže jsem dostal krásné hodinky, za což mu děkuju. Doufám, že to tam ještě bude někdy padat, no. Petře, co nás čeká v dalším kole? Jak? No, teď jedem na těžký taky zápas do Karlových Varů. Bude to dlouhá cesta, nic příjemného nás tam určitě nečeká, ale musíme se s tím popasovat a zkusit zase uhrát další body. Když se podíval asi na statistiky držení míče, tak jsme asi v tom byli lepší, protože domácí spolehali hlavně na breaky a na situace v rychlém přechodu a i na standardní situace. My jsme o tomhle tom všem věděli, myslím si, že jsme na všechno byli připraveni, akorát, že domácí v té 60. minutě prostě ten jeden break vyřešili velmi dobře a dali nám z něj branku. Jinak si myslím, že jsme jako měli územní převahu a měli jsme i nějaké šance. První poločas řekněme jednu, druhý poločas taky jednu. Takže je určitě škoda, že jsme neskorovali, ale nedá se nic dělat, je teprve začátek soutěže. Co vás čeká v dalším kole? V dalším kole nás čeká doma Králův dvůr, což je samozřejmě každý utkání je těžký, takže budeme se na něj muset připravit a už jenom tím, že jsme tady nebudovali, tak to pro nás bude ještě možná o to těžší, ale já věřím, že kluci to zvládnou a i vzhledem k tomu výkonu, který jsme dneska podali, tak si myslím, že máme na čem stavět. Vy jste v Kunicích vystřelil, pana Haška, naši diváci vás příliš neznají, kud jste přišel do Kunic. Tak Kunice jsou Farma Dukly a já jsem minulé poslední dvě sezony v podstatě trénoval juniorský tým Dukly Praha, který hrál nejdřív divizi a následně juniorskou ligu a v podstatě vzhledem k nějaký provázanosti, aby fungovala mezi A týmem a v podstatě B týmem rovná se Kunice, tak jsem byl posunut do této pozice a zatím jsem spokojený. Držíte se na špice tabulky už několik sezon, jak to vidíte letos a jaké je cíl? A tak cíl, já myslím, že cíl je jednoduchý, jak jste to řekl, hrát na špici tabulky a hrát dobrý pohledný fotbal, který se bude líbit divákům a samozřejmě k tomu k všemu ještě vyhrávat. Nicméně já si myslím, že ta soutěž je dlouhá a že to, že jsme třeba dneska prohráli, tak to určitě není rozhodující. Byl to první zápas sezóny, který je vždycky takový trošičku svázaný nebo malinko nervózní, což tady zase dneska musím říct úplně nebylo. Představil se tady dobrý tým, pohyblivý tým, musím říct, že rozhodčí to poměrně pustil, takže to byl zápas i poměrně důrazný. Mělo to tempo, poločas řekněme vyrovnaný ten první. To asi odpovídalo tak 0-0, tam žádná extrémní šance se nevytvořila ani z jedné strany. Druhý poločas si myslím, že jsme začali trošku aktivnějíc a bylo cítit od těch hráčů našich, že ten zápas chtějí zlomit ve svůj prospěch. Nakonec ten zápas rozhodla nádherná akce, rychlej přechod do útoku, krásná akce od Ondry Kessnera přes Lukáše Mastíka až k Petrovi Vladikovi a tento zakončil, takže tomu dal ten puntík, aby se na tu akci nezapomnělo. 1-0, pak maličko na můj vkus jsme byli malinko pasivní chviličku, takže Kunice jakoby získali optickou převahu, ale byla tam jedna střela, si myslím, vedle. Jinak do vyložený šance jsme nepustili, měli jednu vynikající standardku tam přímo z vápna, tak tam v nás byla malá dušička, ale ve finále jsme to uhráli a je třeba tomu týmu pogratulovat za ten výkon. Postřídalo se tam spousta hráčů, můžeme střídat pětkrát, takže se ukázalo více hráčů na tom hřišti.
každý dostal nějakou roli, splnili, doufejme, že to hráče pozbudí do další práce a tu sezonu startujeme dobře, protože po jednom zápasu nemůžeme tady nic vykřikovat. Příští týden jedeme do Karlových Varů, změnil se tam trenér, uvidíme, jestli to přinese nový vítr. Loni jsme tam dokázali zvítězit 3-1, rok předtím jsme tam tuším 4-2 nebo 3-2 prohráli, takže v těch vzájemných zápasech u nich ty branky padají. Uvidíme, budeme se snažit na to co nejlépe připravit a uvidíme, v jakém stavu jsou Karlovy Vary. Trenér jejich tady dneska byl, takže zápisky má, tak uvidíme. Kdy jedete? Ještě nevím, jestli pojedeme o den dřív nebo ne, ještě to není rozhodlý. Co žebra, je to lepší? Žebra jsou lepší, už je to 14 dní, už to povoluje. Krášky sice pořád beru, ale už můžu spát i na boku, tak je to fajn. Aspoň. Je to fajn.